Když tak diskuzi asi si necháme nakonec, protože jinak jako mám obavu, že bychom skončili u prvního řečníka, neboť to bylo tolik různých záležitostí, který tady Laco zmínil, taky problémů je hodně, že bychom, říkám, že bychom dál se asi nedostali. Takže zkusíme další, to znamená, my jsme to přehodili, čili já bych promluvil jako nějaký pamětník o něčem, co už Maňo popsal v té své knize o bratislavském ochranářstvu, takže to pro vás asi nebude tak úplně všechno nové, ale tak pokusím se tam spíš dát něco vždycky, co bylo trošku jako jiný a podobně. Můžeš mi... Ale když jsi vymýšlel, tak má opravíš. Ty jsi spolupráce. Tak, o spolupráci slovenských a českých ochránců, to je ono, to je ono, tak, můžu si to, nebo máš tady tenhle, no to je dokonalé, takže děkuju, takže samozřejmě, že to je jenom z pohledu teda jednoho člověka, tehdy jsme neměli, jako nebyly ty kontakty tak snadné, takže tím pádem jsme o sobě třeba nebo nevěděli, třeba z Bratislavy jsme nevěděli o tom, co se dělo v Košicích. Teď jsme třeba loni byli na konferenci, že výročí Bratislavy na hlas a tam byl kolega z Košic, který tam referoval o tom, jak to prostě bylo jako v Košicích a tu spolupráci, kterou měli i s Čechama a podobně. Takže berte to, že to je prostě jenom velmi úzký pohled tehdy z Bratislavy, protože jsem tehdy žil v Bratislavě. Já jsem to bral dost jako po osobách, protože si myslím, že tam to byly takové ty osobní kontakty, které byly jako velmi důležitý. Když jsme se znali, tak to bylo jako jednodušší, protože tehdy jako bylo nebezpečné naskočit na nějaký agenty a podobně. Ivan Makásek, kdo teda nevíte, nebo takto, tak to je člověk, který vlastně začínal kdysi dávno v tom scoutingu a potom vlastně v té první organizaci ochranářství v Československu v tom TISu. A on vlastně byl tou vůdčí osobností Tarak Saka, což byla organizace, která byla původně v TISu, ale TIS, jak někteří si pamatujete, v roce 1979, tak prostě byl rozpuštěn na nátlak, vlastně oni potom se teda rozpustili sami, ale bylo to samozřejmě na nátlak. A oni tehdy přešli, tehdy to udělali chytře, přešli do toho nově jaksi zřizovaného už pod kontrolou Partaje, protože právě TIS ten byl jako nezávislý, ten byl v tom 69. založený, kdy to ještě jako šlo, takže tam ta Partaj neměla svůj vliv. Jo. Když to tady v ČSOP na těch ústředních orgánech, tak tam to soudruzi už měli všecko prostě posikrovaný. Akorát do toho přišli někteří na té nižší úrovni, jako Ivan Makásek třeba s tím Tarak Sakem, a oni vydávali takový nejdřív jako bilten, který se jmenoval Tarak Sakum, a potom z toho vlastně plynule přešli na ochranářský časopis Nikr, který byl vlastně tehdy v Česku takovým jako jediným jako celo vlastně jako pro celou republiku. Neměl to jednoduchý, občas ho prostě za to se popotáhovali a podobně. Důležitý bylo, že my jsme se znali s Ivanem, protože jsme spolužáci z fakulty, takže odtamtud už jsme se znali, potom on mě vlastně dostal, nebo jako v TISu, tak jsem byl taky v TISu jako. A tehdy vlastně na tom přelomu, kdy oni se přecházeli do toho ČSOP, tak jsme navázali spolupráci, vlastně ta šestá základní organizace v Bratislavě jako s tím Tarak Sakem. A bylo to takový jako dost
zajímavý, protože jsme třeba jeli na návštěvu tam a na nějaký ty společenské záležitosti jejich, měli tam ples a ukazovali nám tam tyto exkurze a takový. A prostě bylo to jak informačně, tak tím jsme měli potom samozřejmě i ty zprávy přímější, které ho nemohl dávat třeba do toho, do té Niky přímo a takto. Takže to si myslím, že bylo jako velmi asi důležitý. Upozorňuji na to, že Ivan teďko tvoří, nebo respektive jenom se ptá na to, jaký bude zájem o knihu, kterou napsal a která se jmenuje Můj život s Nikou. Bohužel za tohoto, jako za této nové doby, dokud ještě byl federální výbor a ještě jako v těch prvních dobách potom jako ministerstva životního prostředí, tak jako to podporovali ještě. Takže jako ta Nika přežívala, jako byla normálně i v tom novém režimu, ale posléze, jak se prostě tam ty ministři měnili a podobně, tak jak to tady Laco krásně udělal těma křivkama, tak prostě oni totálně to začali blokovat a tím pádem ta Nika přestala jako vycházet. Potom to jako vznikla nějaká nová Nika, jako, ale to už je jenom odvar toho, co to bylo dál, a není to už s Makářskem, jo. Takže Ivan je trošku jako z toho zhrzen samozřejmě, že jo, když to bylo jeho dítě a vlastně on tomu věnoval veškeré ty své aktivity. Takže teďko vyjde někdy v říjnu, v listopadu, kde by měla být ta kniha. Říkal, že já se ho ptal, jestli bude možný nebo nějak jako kde to bude možný si koupit a takový, tak říkal, že bude možný si to objednat snad i ze Slovenska jako na nějakou dobírku nebo takto. A jinak v Praze to bude někde na tom jihozápadním městě, v nějakom tom knihkupectví, to pak vám dám samozřejmě zprávu, až to bude. Jo. Takže to je jako asi ohledně té spolupráce teda vlastně s těma pražskýma ochranářema, která pro nás jako byla v té době asi hodně důležitá. Potom dalším člověkem, kterým jsme měli možnost spolupracovat, byla to už taková víc tajná spolupráce, byl Ivan Dejmal, který zase asi vy nevíte, ale on byl student z té fakulty, teda té Vysoké školy zemědělské v Praze, ta byla taková nejrevolučnější v 68. roce, byl tehdy členem akčního vývoje pražských studentů, který tedy řídil tu okupační stávku například. Tam jsme se vlastně poznali s Ivanem poprvé vlastně. Potom, když už jako tato možnost taková jednodušší skončila, tak jsme byli spolu i v Hnutí revoluční mládeže. To byla taková polotajná už organizace, když nás prostě soudruzi vyhmátli, tak jsme byli dokonce spolu ve vězení a tak dále, že jsme měli velmi jako úzké kontakty a navíc poté, když jsem se vrátil, tak jsem vlastně Ivan byl mým kontaktem vlastně i na kartu a na ty prostě další materiály, které tehdy jako přicházely potají sem. Takže to bylo velmi jako pro nás důležitý tento přímý jako kontakt. On potom zakládal ekologickou skupinu Charity 77, jenom tak jako pervička, to se mu dlouho nedařilo, tam to prostě bylo přece jenom orientovaný, bohužel jinak, jo, ta karta, ale nakonec prostě v tom 87. se to teda nějak podařilo. Ona předtím karta měla taky některé ty vyjádření a podobně, ale třeba přebírali, já nevím, z Dunajského kruhu, jo, aby jsme věděli, co nás jako tak zajímalo a tak. Ivan potom začal vydávat ekologický bilten. Já tady mám dokonce dvě čísla, tuším, takže vám to ukážu. Jsou to zrovna čísla, které se věnovaly hodně. To byla ta spolupráce, můžeš to potom Vlado dát dál. To byla ta spolupráce třeba ohledně Dunaje, protože on tam publikoval ty naše záležitosti a tak. Bylo to zase, to byla vlastně
nepovolená ten ekologický byl ten, takže Ivan byl jednou nohou pořád jako ve vězení, ale přece jenom už jako v té době si to bylo možné, že kdyby to bylo jako třeba o 10 let dřív, tak to asi možný nebylo, ale přece jenom už to bylo za Gorbačeva, tak už jako to my víme i z té Bratislavy návaz, určitý věci už se prostě dali jako dělat. No takže to byla ta spolupráce, potom vznikl vlastně, on se angažoval v té ekologické společnosti a tak, jo. Takže, a on měl velký zájem o ty věci, prostě nosili jsme mu tam ty jednotlivé informace a tak. A zase on nám dával informace z Česka o těch aktivitách, které tam byly, že jo, oni tam měli tu stromovku a další a tak to, jo. Takže to by bylo jako taková další jako osoba, s kterou jsme hodně spolupracovali a bylo to velký štěstí. Já jsem původně měl mít kontakt na člověka a který jako kvůli jako taky jako z té charty a toto. A o tom se potom ukázalo, že to byl spolupracovník, že teda oni ho získali, jo? Oni ho prostě zmáčkli, to tak dělali, že jo? A tak ho získali a tak on pak prostě samozřejmě působil poněkud jiným způsobem. Ale tím, že já jsem netrefil k němu, až tak jsem šel k Ivanovi Dejmanovi a to bylo velký štěstí. Jo, ale to byly jenom takové perličky, jak to v té době vypadalo. Potom jsme měli velkou spolupráci s hnutí Brontosaurus. Tam byli jak ta Šimona Bousková, Jiří Kulik a bylo tam prostě několik dalších lidí. Možná, že Juro Mesík mě ještě doplní a taky, protože oni zase spolupracovali taky hodně, že jako s nima a tak. Vlastně jsme účastní různých aktivit, například hudební festival byl v Plzni, to bylo nějaké to pokračování Děčínský kot, už si nespomínám, jak to potom nazvali, ale prostě bylo to velkolepý, že tam byly prostě tisíce mladých lidí, kteří přišli teda v první řadě za hudbou, ale přitom jsme tam mohli jako vykládat. No. Cože? No, to byla asi ta Porta možná, no. Takže takto. Potom takový velký akce byly ty různý dunajské exkurze, které jsme pro ně organizovali podobně. Vzpomínám si na jednu, kdy prostě tam zautočili na nás sršně a tak. Tak jako to, ale to bylo samozřejmě jako velký téma, který oni s náma jako probírali a snažili se nás podporovat a my jsme jim zase dodávali jako k tomu ty informace a podobně. Potom takovým vyvrcholením určitým bylo mezinárodní setkání mládeže na Šumavě. To bylo už teda v roce 89, nějak v červnu. Zajímavé je, že se to jako v češtině se to jmenovalo tak neutrálně, mezinárodní setkání mládeže na Šumavě. Ale v tom anglickém to mělo trošku takový lepší název. Jo. A bylo to zajímavé tím, že v okolí tam byli pohraničníci se samopalama, jak to tehdy chodilo. A tam prostě spousta se toho účastnilo, ale i z té oficiální sféry, byl tam ten český ministr vnitra, že jo, byl tam dokonce... Mohorita tam byl. Pustil, no to právě, to jako, kdo nevíte, ty mladší třeba nevědí, Mohorita byl tehdy šéf Socialistického svazu mládeže, jo, takže... To a s ním bylo velmi legrace, protože my jsme tam na závěr, ty jako nevládníci, tak jsme tam dělali takový jako prohlášení. A to prohlášení už bylo takový jako úderný, že jsme žádali, že je potřeba, aby se tím, no moc se toho nezměnilo, teďko máme taky výzvu našim těm, že jo, státním orgánům. Takže tam jsme taky něco takového žádali. A soudruh Mohorita tam rázoval vzadu, takhle bylo vidět, jak je nervózní z toho všechno. A potom si povolal ty organizátory, protože ty byly ale vlastně taky, jako že hnutí Brontosaurus bylo pod hlavičkou SS Mládeže. A tak si je potom povolal. Pardon, my jsme to tak přezdívali. Odborně. SS Mládeže. My jsme to tak přezdívali. A
zakázali jim, že se to nesmí publikovat. Ale byl tam tehdy ten jeden Holanďan, který už měl... Už dávno poslal faxom. A on prostě došel někde z pošty, to bylo možný, že poslal fax. Poslal fax do světa, jo. Takže prostě soudu mohlo, Vintovi se to nepovedlo. A tam ale bylo spousta, Josef Varoušek tam byl, že jo, tam bylo spousta Ivan prostě Dejma. Lidí jako Ivan Dejmal a další dokonce, tehdy ze západního Německa tam pustili Horáčka, toho jako za zelený, jo, tak ten tam byl, od té doby se vlastně kamarádíme a takto, že jo, to bylo pro nás něco úplně novýho, že jo, prostě takový okno, a jedno do světa, když jsme nikam nemohli, takže to bylo jako velmi jako zajímavý. A tak další takovou spolupráci jsme měli s Mosteckým družstvem mládeže, kde byly tyto osoby jako Petr Pakosta, byl tam Miroslav Brožík, Milan Škovíček, potom byly zajímavý třeba i ty osudy jako další jejich, že jo, Petr Pakosta pak starostoval nahoře svaté Kateřiny, že jo, předtím měl nějaký ten zelený, co to bylo, zelený, no prostě takový to středisko jako ekologický a takhle. Dokonce byl navržený pak na tu nějakou cenu americkou. Byla tady dokonce ta paní Pelosi, která je pořád v tom americkém kongresu, je tam jako tou velkou činovnicí za demokraty, že jo? Byla vlastně tou předsedkyní a takhle. No, ale to se teda nepodařilo, že by to tu dostali, ale to byly prostě, my jsme se podporovali vzájemně, protože my jsme je podporovali ohledně severních Čech a oni nás zase ohledně těchto dunajských záležitostí a takový, byli jsme tam, měli že jo, takovou nějakou akci, dokonce nám tam dávali nějakou cenu a takže to jako to byla velmi jako taková zajímavá spolupráce, no potom jako jsme s nima vlastně nebo tak jsme spolupracovali i dál s těma lidma v různých těch a konec konců i Jirka Dlouhý, že jo, vy jste se Šťovíčkem nějak jako to nebo s tím Schola Humanitas, víš, on byl ředitelem tam a takhle, jo, takže to byla ta střední ekologická škola, která je v Litvínově, jo. Takže to potom za už na novýho režimu teda jako dělali a tak, ale tehda teda jsme měli takovouhle jako dost zajímavou spolupráci třeba, kterou by jako člověk nečekal. Potom, koho bychom asi neměli zapomenout, je bohužel už zesnulý Ivan Ondrášek, který prostě v tom svém fanatismu vůči ochraně rostlin, tak jako se snažil samozřejmě i do toho angažovat i ostatní nějak lidi třeba z okolí, takže mezi jiným i z českého a moravského okolí. Takže například ohledně Záhoria, kde jsme tehdy měli jednak tu ochranu Albuja Rudavy, jsme zpracovávali, tam nám právě pomohli jako z Brna paní doktorka Emilie Balátová Tuláčková, to byla jako tehdy přední vlastně taková ekoložka těch travinných systémů a tohle všechno, takže to pro nás bylo taky velmi důležité. Potom jsme vlastně navrhovali to rozšíření chráněné krajinné oblasti Záhorie a další věci. Tam nám taky pomáhali, co se týče Děvínský kobyly, tak tam taky jako zase nám pomáhali některý lidi, zase třeba ta doktorka Jatyová z Brna a Tomáš Herben, tehdy student, ale velmi jako vzdělaný a tak z Prahy. Pak by se dalo říci, že to nebylo jenom jako zaměřený na Bratislavu, ale Ivan se snažil i o tu ochranu dalších záležitostí na Slovensku. Takže tam pak třeba hodně dělal ty exkurze a prostě se jako čerpal ty vědomosti od docenta Manicha, taky už bohužel zemřel, a inženýra Karla Hajka. Takže to byly takový ty kontakty, který ten Ivan jako měl. Mimochodem s tou děvinskou kobylou to Maňo tehdy využil, že jo, jako
občan Huba se obrátil vlastně na tu veřejnost, jo, československou, a přišly obrovský ohlasy i z té vědecké oblasti, to možná, nevím, jestli Vlado tady bude zmiňovat, ale to tam byly přední kapacity prostě tehdejší, to bylo zajímavé, že si to jako lajsli, ale že se tam jako nechali podepsat, a to teda zbudilo tehdy velký ohlas tam. Mám dojem, že to bylo to tvoje první, kdy se ozval jako občan Huba, že prostě původně jsi to chtěl, to mělo historii, ty si to chtěl původně, aby to šlo nějak přes akademii věd, jenže to se báli, že jo, jako aby to šlo oficiálně, tak to potom občan Huba jako poslal a takto, takže to bylo jako ale velmi zase důležité, že jsme k tomu měli ty podklady a že prostě to nebylo jenom tak, že my jsme žádali, aby státní ochrana přírody něco udělala, že jo, ty většinou byly normalizovaný, takže ty sami by těžko, my jsme chtěli rozšiřovat tam, že jo, ty chráněný území a takto. No. Samozřejmě důležitý pro tu spolupráci byl Josef Varoušek, který vůbec jako jeden z mála asi Čechů se jako zabýval těma, jako tou spoluprací se Slovenskem, ať už to bylo v takových záležitostech, jako třeba, že nám dodal vlastně tehdy polotajně toho předního britského vlastně ochranáře, toho profesionála Toma Birkeho, který tady byl, to bylo velmi pro nás taky jako zase takový okno do světa, že jo. Potom samozřejmě ohledně třeba Bratislavy Nahlas, kde je teda uveden jako spolupracovník, že jo, Maňo. Potom samozřejmě byla spolupráce jako v rámci ekologické sekce biologické společnosti při ČSAV, ale tam já jsem moc jako tehdy dělník moc nemohl, ale tam jako byl tady Vlado Jíra dokonce za Slovensko, že jo, tam působil, takže ty o tom budeš mluvit, takže to jako daleko o tom řekne více Vlado, a konec konců i Maňo tam občas jezdil, že jo, pokud vím. Takže to byla samozřejmě taky jako důležitá věc, jak víte, tak oni vydávali ty různý materiály ohledně ekologické situace celého Československa a tak dále, jo. Takže to asi bylo důležité. Co se týče spolupráce s Brnem, která taky asi byla jako větší, a jenom já, co jsem věděl, tak to bylo to, že teda jednak geografové měli přímý, že jo, ty svý kontakty s těma brněnskýma geografama, a bylo to hodně zaměřený ochranářsky. Jednak to byla spolupráce v rámci toho stromu života tady na Slovensku a tamních prostě brontosaurů jako brněnských. Byly to takové záležitosti, jako třeba ohledně nových mlýnů, my jsme je podporovali, byl to ten vysílač na Divíně, to bylo na té Pále, na těch pavlovských vrších, že jo. My jsme tam dělali exkurzi, nevím, jestli si někdo z vás ještě vzpomínáte, my jsme tam vlastně tehdy s Ivanem Ondráškem jsme organizovali takovou exkurzi, že jsme tam jeli na ty pálavské vrchy. Ohledně kanálu Dunaj Odra Labe, to bude potřeba asi pořád spolupracovat, to je taky never ending story, to je něco šíleného. No a potom to byla ta zmíněná třeba doktorka Jatýlová, byly to ty, no, ta doktorka Balátová a další. No tak z té ekologické sekce, to o tom bude mluvit teda Vlado samozřejmě a Maňko další. A pak bych rád ještě zmínil některé další kontakty, o kterých se třeba moc neví, ale my jsme tehdy měli taky ještě zase další severočeský kontakt, a to byl tým Bořena, tehdy jako byl jako mladík tam, Jindřich Petrlík to tam začínal, on pak teda zakládal ty Děti země, dneska je to zase ještě další organizace Arnika, takže to je jako... A to se týkalo taky hodně těch záležitostí tam, těch severních Čech, oni tam ta radovesnická výsypka, tak to tam měli, že jo, on tam vlastně od tamtudy pocházel, a zase on se zajímal o ty naše záležitosti tady, tak jsme měli takovou všelijakou korespondenci a podobně, protože přece jenom to bylo zase daleko na nějaký jako bližší kontakt. A potom jsou tam jako takový
dva zajímavé kontakty, které jsme měli. Dneska jste dokonce zmiňovali toho inženýra Jana Zemana. A taky tam byl ještě Pavel Křivka, tehdy jako z Pardubic. Ten byl vlastně vězněný právě za takovou určitou ekologickou nástěnku, kterou dál jako... A soudům se to nelíbilo a potom navíc on měl takový nějaký nadsti utrační písně, který zachytili na hranicích a tadle, takže on jako si odseděl svý. A když se vrátil, tak tehdy my jsme dělali nějakou tu exkurzi, to dělal tady Juraj Messi, který tam měl nějak z lékařské fakulty a jel se na Dunaj. A tam přijel tento Pavel Křivka, tehdy ještě napružený takovej dost toto, protože byl ve pobrzy z vězení, že opuštěný. A na druhé straně tam přijel inženýr Jan Zeman, vnesl si teda loď a ten byl tehdy velký Gorbačevec. On je teda člen strany komunistické dodnes. A tehdy prostě tam chtěl líčit jako těm studentům, jak ten soudruh Gorbaček, jak to všechno zachrání a všechno. A tenhle ten Pavel Křivka tam do toho zase velmi tvrdě a teďko ty študáci tam koukali, co se děje a tohleto. Bylo to takový, ale to jsem jenom zmiňuji, že i s těmahle lidma jsme samozřejmě jako měli nějaký kontakt. Jo. Je to teda zajímavý, nevím ani, jak se to ten Honza Zeman jako dověděl, jo, ale my jsme to nějak šířili, takovýhle ty informace, tak nevím, ale prostě přijel s lodí, on je takový velký nápluživý prostě ten loďař a máme ho jinak ve stuži a je to trošku problém vždycky při těch diskuzích, protože on vystupuje na každé té naší diskuzi a tak dále, ale to asi se moc nepatří. A ještě úplně na závěr, tak jsem uvažoval o tom, že vlastně zajímavý je, že taková ta spolupráce byla ještě možná i proto, že tady bylo poměrně dost lidí, který byli jako Češi žijící na Slovensku, a tak jsem jich pár tady vypsal. Asi o nich nemusím příliš mluvit, to všichni asi jste je znali nebo znáte. A to je jako dost zajímavé, že se jako velmi angažovali, třeba zmínit tu inženýrku Přápkovou, která byla tehdy na Národním výboru v Bratislavě, což jako neměla zrovna jednoduchý, ale přesto s náma spolupracovala. A to bylo velmi důležité, že jsme měli tím pádem jako určitou podporu, třeba ohledně toho Gabčíkova na Dmároše, to nebyla vůbec jako legrace pro ní, jo? Že ona jako si to lajsla a podobně. Možná taky tehdy jsme měli tajemníka v toho SZPK, pana Nováka, který byl velmi zajímavý a který by se líbil asi Martinovi, protože on byl takovej precizní, přesnej, jo, to bylo něco, co nás nutil jako úplně k jinému stylu práce, tak to bylo jako velmi, to, on byl přitom předtím nějaký ředitel vinařských závodů v Košicích. A to byl jako taková zajímavá historie, jo? Ale on se snažil pomáhat a to všechno, no. Takže asi takhle ty ostatní asi už vynechám, už jsem mluvil dost dlouho. Takže to by bylo asi jenom, co jsem já věděl o té spolupráci, že jsem to zapomněl a takovýhle, jo? Takže to se omlouvám, pokud jsem na někoho nevzpomněl, asi by mě mohl doplnit v těch některých věcech tady Juraj Messík potom, protože oni vlastně z toho ekotrendu měli kontakty zase taky hodně s Čechama, že jo? Vy jste byli hodně orientovaní na ně, takže to by asi jako to. No a Laco možná by řekl něco z Košic zase, že jo, by si možná věděl. Ale to si necháme asi potom na diskuzi, aby jsem teďko nezdržoval jenom jedným tématem. No a